Yeah. Tady je Tom Cool. se svým I mean, we missed kamarádem. you last night. What was last night? Band practice. To je Oh shit. Yeah. Tomův Remember we texted pokoj. him, like, yeah, see you Thursday. You're like, velice kompaktně Yeah, řešený. I just didn't compute, I'm sorry. Na vejšku, I got a text from Liza. úložné prostory Oh, I missed všude. last night. I'm like, I was completely oblivious. Tady nahoře má My bad, I'm postel. sorry. Yeah. Podíváme se, jestli tam má. I'll see you Sunday. A jo, docela si to i upravil. What's that like? Tady má dole, pod postelí má bicí soupravu, nějaké kabáty, řadu knížek. Ano. To je z období jeho kostlivcových těch. A tady má nahrávací studio teďka. A já to můžu i zapnout. Trochu, abych si to lepší viděl. No, třeba jo, třeba ne. Má přístrojů. Tož povídej, co tam byl. Co kde?